Sledujete CNN Prima News a začíná další díl pořadu Svět financí z Trinity Bank. A dnes se podíváme na nevýdanou mány na komoditních trzích, kde investoři poslali třeba zlato a měď na historické rekordy. Je výhodné tyto cené kovy ještě nakoupit? Dozvíte se. Vítejte, dobrý večer. Moc mě těší, že pozvání do dnešního dílu přijal hlavní analytik společnosti XTB Jiří Tyleček. Krásný dobrý večer. Hezký dobrý večer. A moc ráda tady vítám také našeho stálého hosta, hlavního ekonoma Trinity Bank, Lukáše Kovandu. Lukáši, i tobě. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Zlatá horečka pokračuje a dokonce i měděná. Cena obou kovů atakovala historické hodnoty. Co stojí za tak obrovskou poptávkou a bude pokračovat? Prozradíme vám také globální komoditu, která letos zdražuje ze všech nejvíce. A máte ji doma úplně všichni. Bude lepší nadále kupovat v obchodech anebo do ní investovat. Typněte si, o co jde a my vám už brzy odpovíme. Lukáši, ale na úvod pojďme ke zlatu. Pověz, jak se jeho cena vyvíjí za posledních deset let. Sandro, tady vidíme vývoj ceny tohoto drahého kovu a skutečně v těch posledních deseti letech je patrný jasný trendový nárůst této ceny. Hlavně tedy v té poslední době, kdy zlato míří k hranici kolem 2500 dolarů za jednu trojskou unci. V nominálním vyjádření v číselném takto drahé nikdy zlato nebylo. A vidíme, že už tady zhruba na začátku covidu také zlato velmi citelně stoupalo na poměry těch posledních deseti let. A to je způsobeno tím, že právě s covidem i vlastně v současnosti trhy investoři mají obavy z inflace ale také a to hlavně v současné době z geopolitických otřesů a geopolitického napětí a jaké si studené války číslo dvě, takže i centrální banky, jak uvidíme, tak nakupují zlato, dosytá to také, že na jeho cenu vzůru. Lukáš, jak je to u stříbra? Dá se říci, že cena obou kovů koreluje, anebo to v tomto případě neplatí? Vidíme, Sandro, že střena stříbra jde nahoru také, takže dalo by se říci, že částečně určitě tam korelace je, to znamená určitá souvislost, tam je bytné stoprocentní, ale je tam, ale a to je rozdíl oproti zlatu stříbro ještě není, zdaleka není na svém historické maximum, protože kdybychom si protáhli tento graf do roku 2011, tak bychom shledali, že stříbro v té době bylo na více než dvojnásobku té současné úrovně, takže neplatí to, že by tady v tom na stříbře byl rekord. My se teď podíváme společně na ta nejcennější aktiva, ve kterých můžeme mít peníze. A zajímavé je, že zlato je na absolutně neohroženém prvním místě. Přesně tak. Zlato je aktivem, které vlastně je největší tržní kapitalizace, nebo které vykazuje největší tržní kapitalizaci 16,3 bilionů dolarů, ale můžeme to srovnat třeba s největšími firmami Microsoftem, Applem, NVD, Alphabetem, což je vlastně Google, Mateřská společnost Google nebo saudským těžebním gigantem v rukou královské rodiny tamní Saudi Aramco. Všechny tyto aktiva, všechny tyto firmy, jejich akcie mají v souhrnu ale dramaticky nižší tržní kapitalizaci než právě zlato. Vidíme, že v. V tomto pomyslném žebříčku aktiv je na osmém místě stříbro, devátý pak bitcoin, což jsou tedy další aktiva, která jsou vysoce hodnotná, ale opět už jsme někde o řád níže než v případě zlata. Pane Tylečku, zůstaňme u toho zlatého rekordu. Částečně už to tady zaznělo, ale co se aktuálně nejvíce podepisuje na cenách zlata? Já myslím, že Lukáš to docela dobře zhnul. Jednak určitě geopolitická situace když se na to podíváme, tak je v podstatě nejvážnější za poslední desítky let. Máme tady také očekávání poklesů rokových sazeb, nejen tedy ve Spojených státech, ale i v dalších velkých ekonomikách, což je samozřejmě také faktor, který pomáhá, protože zlato nemá výnosy, čili tyhle ty, například dluhopisy, které ty výnosy mají, tak nabízejí nižší výnos a proto je zlato poptávanější. Takže Tohle je skutečně ten základ. Samozřejmě vidíme to momentum na trhu, vidíme ten příliv likvidity do tohohle kovu, které prostě hrají tu svoji roli, takže to jsou ty základní faktory. Pojďme společně nahlédnout do křišťálové koule, protože to zajímá úplně všechny. Tak pánové, co si myslíte, bude pokračovat růst anebo se dočkáme nějakého poklesu ceny zlata Lukáši? Asi se dočkáme poklesu, to je celkem logické. My jsme nyní vlastně velmi vysoko a jestliže je jakékoliv aktivum takto vysoko nad svou nějakou dlouhodobě průměrnou i v tom trendovém pohledu úrovní, tak se dá očekávat už jen statisticky, určitý právě návrat k průměru, jak se říká, takže e, asi nějaká korekce nastane. Možná spíše nyní, když už jsme zmiňovali to stříbro a zmiňovali jsme, že ještě na rekordu zdaleka není, tak možná stojí za e, přemýšlení, zdá právě stříbro nyní nenakupovat spíše než zlato, e, ale dlouhodobě myslím, že můžeme věřit i zlatu. To znamená, přes nějakou korekci budeme vidět pokračování vlastně toho trendu, který jsme tady viděli v tom grafu těch posledních deseti let. To znamená, je tady celá řada faktorů, jak monetárních, geopolitických, které zkrátka budou růstu ceny zlata nahrávat v příštích letech, v celém příštím desetiletí, troufám si říci. Pane Tylečku, souhlasíte s Lukášem Kovandou? Dojde podle vás krátkodobě k nějaké korekci? Krátkodobě to se velmi těžce odhaduje, samozřejmě nelze to vyloučit, ale v zásadě můžu souhlasit, protože ten růst byl skutečně markantní, ale my vidíme obecný trend na těch komoditních trzích, že ten příliv likvidity tam hraje svoji roli a zlato v zásadě už jako mnoho týdnů dokazuje, že je tím poptávaným aktivem. Takže já bych úplně nesázel na nějaké výrazné poklesy a to ani přesto, že jsme na nějakých historických rekordech. A samozřejmě, pokud se budeme potom bavit v dlouhodobějším horizontu tak vidím tady je docela důležité faktory pro to, proč by zlato mělo nadále posilovat. Takže A například? Můžeme konkrétně změnit? V podstatě ano, jde, jde, třeba o nějaký vývoj populace, porodnosti, Jde o to, že skutečně ta geopolitická situace je napjatá a nezmění to jedna konkrétní situace, co se stane, ale můžeme to očekávat, i kdyby to šlo v klidu dál, tak v dalších letech bude prostě bude pokračovat to napětí. Takže tam jde samozřejmě o to, co se stane. Čím horší geopolitika, tím můžeme čekat vyšší ceny zlata. Já bohužel v tomhle nejsem úplně optimista, takže na zlato bych si v tomhle ohledu vsadil. Na druhou stranu je dobré zůstávat při zemi v tom, že investoři by se neměli upínat ke zlatu, jakože to je nějaký svatý grál, měli by stále diverzifikovat, ale myslím si, že zlato určitě do portfolia patří. Hmm. Proč v současnosti nakupují centrální banky zlato v takové míře a dělají to úplně všechny nebo jenom některé? Dělají to v podstatě hodně centrálních bank, tak jako zlato bylo dlouho aktivum, od kterého se spíš dávaly ruce pryč, tak v posledních letech se to změnilo a samozřejmě každá ta centrální banka tak má své, své specifické důvody. Vidíme, že ti největší nákupci, nákupčí jsou třeba Čína, Indie, to jsou země, které, řekněme, prodávají jiná aktiva. V prvé řadě jsou to americké dluhopisy, dávají více do zlata, diverzifikují tak své zdroje. Takže v tomto ohledu mi to dává smysl z pohledu geopolitiky, ale musíme třeba zmínit i Českou národní banku, která v tom prvním čtvrtletí masivně nakupovala. Tuším, že byla pátá, dělala páté největší nákupy. Takže tady zase vidíme určitou snahu pana guvernéra a bankovní rady o nějakou diversifikaci toho vlastně, co, co centrální banka má ve svém držení. Takže každá ta centrální banka má nějaké jiné důvody. Je pravda, že Česká národní banka byla v první pětce dokonce společně s Čínou, Indií, Tureckým a Kazachstánem. Jaké jsou ty hlavní důvody? Proč nakvědět? je to ta diversifikace, jak zmiňoval pan Tyleček? Jeho, Česká národní banka? No. Asi ano, nebo určitě ano, protože Česká národní banka má vlastně největší devizové rezervy ze všech zemí, ze všech centrálních bank Evropské unie a na světě najdeme jenom pár zemí, které mají větší devizové rezervy. Můžu e, třeba jmenovat Švýcarsko, Japonsko, Singapur, ale pak už těch zemí moc není. Samozřejmě počítáno v poměru k hrubému domácímu produktu, takže jsou stále olbřímí, dá se to tak říci, i přesto, že vlastně musela naše centrální banka v těch uplynulých letech trochu koruně pomáhat nebo chtěla jí pomáhat, aby vlastně tímto způsobem bojovala s inflací, protože příliš slabá koruna by byla pro inflační, takže část svých devizových rezerv rozprodala, ale stále je má vysoké a to znamená, že musí diverzifikovat nebo chce diverzifikovat a vedle třeba akcí nebo dluhopisů, samozřejmě bezpečných akcí, bezpečných dluhopisů, tak dává část těch svých devizových rezerv právě do zlata. Já si myslím, že to je rozumný krok. Ostatně i velké centrální banky světa stále vykazují dramaticky větší své zlaté rezervy než Česká národní banka, třeba americká centrální banka, německá Bundesbanka, to jsme stále opravdu dramaticky ořád o dva řády víc výše, co se zlatých rezerv týče, takže si myslím, že je to stále velký prostor ke zvyšování. Ale jsou i takové centrální banky, které žádné zlato nemají, kanadská například, chorvatská tuším, že Norska, ale většina, drtivá většina centrálních bank zlatu ve svých rezervách má. Pane Tylečku, viděli jsme tady také graf stříbra, tak platí u něj, že je takovým zlatem pro chudší nebo někdy se také říká pro investory zvyše? Tak to, to, to neznám, to je dobré. Každopádně můžeme to tak brát, ale v zásadě jenom v tom smyslu, že zlato je o, o hodně levnější, že jo? Ta, ten poměr ceny zlata a stříbra, tak se dlouhodobě pohybujeme někdy kolem 70, 80. No a stříbro je v současnosti možná ten kov, o kterém bychom se třeba mohli bavit primárně, protože cena zlata ano dlouhodobě roste, vidíme ho na rekordech, ale cena stříbra jen za posledních pár dnů, týden, tak udělala 10%. A i když má ke svým historickým rekordům stále daleko, tak vnímám ten průmyslový potenciál, který, který zlato nemá. Takže to je jedna z, jedna z těch věcí, která, která mu v současnosti pomáhá, ale samozřejmě má také tu svoji monetární funkci. Takže mu teďka jdou prostě ty faktory z, z obou stran naproti a stříbro roste rychleji než zlato. Možná monetární funkcí, abychom řekli, že tím vlastně to je jakýsi uchovatel hodnoty. Tak ne... jo, jde, jde o to, že prostě zlato se společně se stříbrem tak dlouhodobě to byly prostě základy nějakých, že, ekonomik, základní platidla takže v zásadě stříbro se vždycky využívalo takhle, ale aktuálně více než polovina stříbra, tak se spotřebává v průmyslu, takže to je velký rozdíl třeba oproti zlatu, kde je to necelá desetina. Pánové, děkuji i za tuto odpověď a my jdeme dál. Nyní přejdeme k části, kde se podíváme na ceny dalších kovů, ať už tedy drahých, anebo průmyslových. Cena mědi je na historickém rekordu. Přestojí někteří komoditní investiční matadoři stále považují za nejlepší investici. Co za tímto raketovým růstem stojí a jaké další kovy by mohly být investičně zajímavé? Řekneme si, ale nejprve se podíváme právě na zmíněnou měď. Lukáši, jak se její cena vyvíjí? Cena mědi tohoto klíčového kovu, který se využívá hodně v průmyslu, tak je na absolutním rekordu historickém, který už nyní dosahuje vlastně nějakých 11 000 dolarů za jednu tunu tohoto kovu. A vlastně podle mnohých analytiků, tak tento kov má před sebou další, další růst. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Celá řada využití mědí prostě nahrává, ať už v, ve vojenské technice, kvůli geopolitickému napětí, kvůli větším videům ve zbrojení, tak také kvůli mohutným dotacím vlád zemí západu, zejména na ozeleňování, protože měď můžeme využít například v elektrobateriích, můžeme využít například v elektrizačních soustavách, které vlastně umožňují větší zapojení zelených zdrojů. A to jsou všechno takové trendové záležitosti, které do nich se bude investovat i v příštích letech, ne desetiletích, s výraznou pomocí veřejných peněz. Takže na to právě investoři do mědi sází a zároveň si uvědomují, že vlastně není tak snadné otevřít nový e, mědění důl, například e, společnost e, největší těžař na světě, australské, australská BHP, nyní hodně usiluje o britskou Anglo-American, což je e, vlastně jí rival, ale ten má ve svém portfoliu vysoce ceněné měděné doly. Takže vidíme, že stále australská BHP přihazuje více a více, aby tedy ukořistila Anglo American, protože je pořád levnější koupit drahou společnost, která ještě doly má fungující ve svém vlastnictví, než otevírat úplně dolinové. Takže ta nabídka je omezená, jak vidíme z tohoto, přičemž poptávka, jak už jsem říkal, předtím roste. Lukáši, pojďme se ještě podívat na kovy, kterým se v poslední době třeba tak úplně nedařilo a mohly by mít naopak do budoucna zajímavý investiční potenciál. Ono se to někdy s otevíráním těch dolů přežené a zkrátka přechodně, i když je to trendová záležitost, tak je příliš moc té nabídky, příliš vysoká, to se týká litia, kovu, který byl ve Velké Mány před pár lety. Česká republika si tím prošla, stalo se z toho politické téma ohledně možné těžby Lity a na Cínovci v Krušných horách. Nyní ta těžba tam je u ledu, jak se říká, i z toho důvodu, že by se nevyplácela, protože ceny litia se propadly právě, protože se naraz otevřelo příliš eh, těch litiových dolů po světě a navíc poptávka po elektrovozech kde by se litium využil, tak nyní trochu se zadrhává, trochu ochabuje v porovnání s očekáváními, takže ani to nepřeje litium. Další takový kov na odstřel momentálně paládium, ale ty propady neznamenají, že jsou to nějaké trvalé zkázy, za pár let to může být úplně jinak a naopak takovéto propady naznačují, že třeba může být dobrá doba k investici právě nyní. Pane Tylečku, zůstaňme u mědi. Co aktuálně žene její ceny nahoru? Lukáš tady zmínil třeba zelený fenomen v no. Green Dealu, případně teda komplikace ohledně otevírání nových dolů. Tak jak to vidíte vy? To je určitě pravda, ale já se přiznám, že nejsem takový optimista jako, jako Lukáš v případě mědi. Myslím si, že tím hlavním faktorem je aktuálně nějaká spekulativní poptávka, ale to, co je důležité uměli rozlišovat, je ten horizont. Pokud se bavíme dlouhodobě, skutečně to platí dolů, neotvírají se nové, takže dlouhodobě se dá očekávat nedostatek nabídky na trhu, která prostě nebude držet krok s tou rostoucí poptávkou právě s ohledem na ty, na ty Green Dealy a zelené zdroje a řekněme tu elektrifikaci globální ekonomik. Takže dlouhodobě to určitě hrají svoje roli, ale my, když se podíváme na tu aktuální cenu a podíváme se na ty aktuální fundamenty, tak ty nejsou až tak pozitivní. Vidím na trhu několik příznaků toho, že zkrátka ten trh už je přepálený. V zásadě můžeme se podívat na burzy, kdy často ty ceny na burze jsou následně vyšší, než jsou potom ty reálné, reálné nákupy, což v minulých letech bylo naprosto jako opačně. Vidíme pořád stálost, slabost čínského nemovitostního sektoru. Čína je také spotřebovává více než polovinu mědí na světě a ten realitní sektor, tak ten je prostě ten největší spotřebitel. Zatím tam není příliš znaku toho, že by se tohleto mělo nějakým způsobem zlepšovat. Takže uh, myslím si, že teďka každý vidí tu zářnou budoucnost, vstupuje do té mědi, ale aktuálně spíše jsou náznaky oslabení a já třeba tady se bojím korekce daleko více než v případě zlata. Hmm. Takže jestli tomu dobře rozumím, dlouhodobě určitě ne a krátkodobě ano, nebo ani to ne. Dlouhodobě si myslím, že měď má dobrý potenciál a je to, je to vlastně důvod té aktuální zvýšené poptávky, ale krátkodobé fundamenty zkrátka nejsou tak pozitivní, takže ta cena je výš, než by měla být, než kdyby ta poptávka nebyla. Takže myslím si, že na mědi se můžeme dočkat korekce, ale. A nemusí přijít hned, ještě můžeme být v několik měsíců v nějaké euforii, uh, vidíme příliv obecně likvidity na komoditní trhy, uh, protože už v případě akcí mohou investoři uh, se na ně podívat, uh, vidí, že relativně k těm, uh, k těm finančním datům už jsou relativně drahé a myslím si, že vstupujeme do té, řekněme, pozdní fáze toho hospodářského cyklu, kdy, kdy jsou to právě komodity, které často výrazně dostou. Pánové, jak mohou vlastně drobní investoři investovat do těch průmyslových kovů? V zásadě je tam více možností, ale zmínil bych asi taková ta nejpřístupnější, tak je koupit si třeba akcie právě těch firm, které, které tenhle ten kov těží. To jsou právě třeba ti BHP, Anglo American, další. No a nebo se dá jako přímo koupit kontrakt na, na měď, nejčastěji z Londýna, kde se obchoduje vlastně tři měsíční kontrakty neustále rolované. Takže to je asi takým jako dalším faktorem. No a plus třeba, když se bavíme o potom drahých kovech, tak to už jsou potom i třeba ty fyzické kovy, kdy si můžeme zajít do těch obchodů a koupit si třeba tu unci zlata nebo, nebo stříbra. Lukáši, souhlasíš a jak velkou část portfolia by podle tebe měly zaujímat třeba právě komodity? Souhlasím, komodity jsou podle mého pro zkušenějšího investora. Také stojí za zvážení třeba komoditní fondy, které vlastně umožňují investice poměrně pohodlnou cestou, tak jak je zvyklý ten investor, třeba z investování do akciových fondů, tak může i přes komoditní fondy investovat právě do přehršlé komody, dokonce diverzifikovaně, takže to si myslím, že je také dobrá cesta. Ano, určitě i ti těžaři, těžební společnosti, které například těží měď nebo těží zlato, jsou možností, jak se vystavit potenciálnímu růstu ceny těchto kovů, protože těm těžařům se samozřejmě daří, když ten kov roste, ovšem zde ta vazba také není stoprocentní, ta takzvaná korelace není stoprocentní, takže na to je třeba si dát pozor, je třeba vnímat hospodaření konkrétního každého toho těžaře, nespolehat se na to, že roste zlato, porostou všichni těžaři automaticky také, kteří kov těží, No v případě zlata pak člověk skutečně může mít a dokonce si myslím, že je to dobrá diverzifikace právě mít to zlato v té fyzické podobě. Takhle právě třeba investují ty centrální banky typu Číny, tak aby prostě předešli riziku, že jim Spojené státy tak jako Rusku zmrazí devizové rezervy to, to zlato, pokud jej máte v trezoru jako centrální banka, nebo pokud jej máte doma ve svém sejfu, tak prostě vám nikdo s ním nic neudělá, nikdo vám ho nevezme když máte akcie, dluhopisy v dnešním světě, tak už vlastně nevlastníte ty akcie, máte nějaké elektronické výpisy. Takže z hlediska jaké si snahy o diversifikaci pro případ, že by opravdu se zhroutil finanční systém. Nechci malovat čerta na zeď, ta, je pravděpodobnost je miniaturní, ale já tím odpovídám právě na tu tvojí otázku, protože asi člověk by měl zhruba takovou pravdě, takovou vlastně dát část svého portfolia do zlata, jakou pravděpodobnost přisuzuje takovému zrůcení nebo nějakému blackoutu, něčemu podobnému, takže myslím, že je to jednotky procent třeba 3% a portfolia, když bude mít investor ve zlatu, tak určitě chybu neudělá. Pane Telečku, a jak se chovají ve fyzickém komodity? zlatu? Tak, jak tak. se chovají komodity v porovnání třeba s akciemi nebo s dluhopisy? Mám na mysli třeba odezvu na nějaké zprávy, které přijdou, ať už skrz to, že je problém s otevřením dolu nebo neúroda a tak dále. Komodity, řekněme, jsou více volatilní, což znamená, mají vyšší pohyby obecně a takhle můžeme teda posuzovat jako nebezpečnější aktiva. To je možná jeden z těch důvodů, proč velká část těch, toho portfolia by neměla třeba směřovat na ty komoditní trhy. Určitě souhlasím s tím, že to spíše pro zkušené investory. A um, skutečně by si to měl každý rozmyslet, já si myslím, že investora do komodit stojí za to, ale je třeba, řekněme, splnit si ty domácí úkoly, nejde to jenom tak přijít a uh, něco nakoupit, je, je to zkuši, uh, skutečně taková, řekl bych, vyšší dívčí investování. Děkuji vám. A teď se podíváme na další komodity a zjistíme, proč pravděpodobně bude růst cena populární kávy a také čokolády. Čokoláda podraží. Žádná globálně obchodovaná komodita letos nezdražuje rychleji. Investoři, kteří mají nakoupené právě kakao anebo kávu, si tak mnou ruce. Lukáši, pro nás milovníky kvalitní čokolády to asi není úplně tak dobrá zpráva jako pro investory na burze, je to tak? Úplně dobrá zpráva to určitě není, Sandro, ale tady vidíme, že přece jenom se cena kaká, kakových bobů, z nich se tedy pak následně vyrábí čokoláda, tak přeci jenom v té poslední době klesá z toho svého absolutního historického rekordu, jehož dosáhla letos dříve na jaře. Je to dáno hodně neúrodou ve dvou klíčových producentských zemích kaka, kakaových bobů a to je pobřeží slonoviny a Ghana. Tam vlastně se potýkali tamní obyvatelé jednak s vydatnými dešti, které usnadňují šíření plísní, které pak ničí úrodu. Ale zároveň třeba letos v únoru tam bylo drastické sucho na poměry těchto zemí, které zase vlastně poničilo tu úrodu nebo vedlo k tomu, že je velice slabá, což pak má dopad na celý svět, protože, jak už jsme si řekli, jsou to klíčoví světoví producenti. Takže výkyvy počasí na jedné straně prudké liáky, na straně druhé nebývalé sucho, které zasáhlo tuto část Afriky. Takže celkově vlastně se to dá schrnout, že důvodem jsou klimatické změny globální, které vlastně vedou pak i k tomu, že zdražuje čokoláda a dokonce vlastně i v České republice už jsme pocitovali toto mezi vlastně březnem, dubnem letošního roku. Čokoláda zdražila naprosto nebývalé o nějakých 11%, takže už i do České republiky zkrátka dorazily dopady Neúrody v a v pobřeží Slonoviny. A spíše ta čokoláda bude ještě v Česku dále zdražovat, protože vlastně prodejci, dodavatelé budou stále více nuceni nakupovat už a vycházet z cen těch zdražených kakových bobů. A jak je na tom ta zmíněná káva, bez které si mnozí z nás taky neumíme představit den? Káva, zejména káva robusta, což je ta káva, řekněme, s větším obsahem kofeinu, ta běžnější káva, která je spíše k dostání, pokud se bavíme o kávě. Dalším druhem je arabika, která eh, vlastně je eh, sladší a je spíše tedy k dostání ve specializovaných prodejnách. Tak co se týče té kávy Robusta, tak ta také vlastně v letošním roce se dostala velice vysoko na nějaká 40 letá maxima a opět je zatím špatná úroda v klíčových producentských zemích, což je v jejím případě Větnam a Brazílie ale i tady podobně jako u kaká dochází k určitému poklesu, oni ty komodity jsou do určité míry provázány cenově. Je tam, to slovo už jsme tady měli korelace, protože řada obchodníků, kteří obchodují s kakájem, tak zároveň obchoduje s kávou a když byli vyšťaveni na kakau a nemohli si už dále více dovolit, protože bylo vysoké z hlediského ceny, tak vlastně museli ustoupit z toho trhu s kávou, takže vidíme určitou korekci v těch posledních týdnech. Komodity mají teď opravdu mimořádné týdny, řekněme, vedle rekordu u kaká jsme tady viděli taky vysoké ceny u kávy. Tak souhlasíte s tím, že zatím stojí zejména u těchto komodit klimatické změny, anebo je tam toho více, ještě byste něco doplnil? V podstatě ano a tady myslím si, že na těch představených grafech tak bylo dobře vidět, proč ty komodity jsou takto nebezpečné. Ostatně není to tak, je tomu několik týdnů, co kakao udělalo nějakých třeba 20%, 20% pohyb během jednoho dne. Takže ano, a ten faktor počasí je skutečně u těch zemědělských komodit jako velmi důležitý. A to je jeden z těch faktorů, proč se to obtížně jako předpovídá, protože samozřejmě ten, kdo chce předpovědět tu cenu, tak by měl umět předpovídat počasí, což, jak víme, je velmi složité, neli, ne obtížné třeba v nějakém dlouhodobějším horizontu. Takže tohle to hraje roli a Jaká byla ta vaše otázka? Jestli souhlasíte s tím, že to bylo vyloženě těmi klimatickými změnami? A ano, a to hraje samozřejmě to hraje velkou roli a vidíme to čím dál více, protože klimatický je fel tak se zmiňuje jednak v případě právě toho kaká, kde jsme viděli, že v těch posledních letech neustálý deficit, hlavně kvůli tomu, že když mělo být sucho, tak pršelo, když potom mělo pršet, tak bylo sucho, takže ty, ta úroda se nepovedla. Teďka to vidíme třeba v případě robusty a na tom právě z důvodu toho těch pohybů cen, tak potom vidíme, že i ta arabika v zásadě jde, jde nahoru, protože to jsou substituty robusta, arabika relativně relativně velmi silné. Lukáš tady zmiňoval, že na jaře letošního roku se promítlo rostoucí cena právě do cen v obchodech. Tak jak rychlé to je, že se ta cena z burzy promítne právě i u nás spotře u spotřebitelů? Závisí komodita od komodity, samozřejmě, protože hraje tam roli více faktorů. A jednak si je třeba uvědomit to, že cena té komodity na burze tvoří třeba několik desítek procent té ceny pro ty konečné spotřebitele v obchodech samozřejmě ti, co to prodávají, tak musí zohlednit další náklady, jako jsou třeba energie, náklady na dopravu, náklady na, na zaměstnance. Takže my, když vidíme tyhle ty cenové růsty, tak možná v případě kaká to může být uklidňující, protože třeba ten růst o nějakých těch 150%, který byl ten maximální v letošním roce, tak ten se projevuje, ale pouze třeba na těch 20-30%, kterou tvoří právě ta cena kaká na tom výsledném produktu. Takže nakonec ten cenový růst není takový, jak by se zdálo z toho růstu na burze. Pánové, my jsme tady nezměnili mnoho komodit, tak kdybyste si měli vybrat každopádně jenom jednu, jedinou, na kterou byste si třeba teď vsadili, která by to byla? Těžká otázka, že? Tak máš přednost. <laughs> Tak už to tady zaznělo zlato asi, protože zkrátka bezpečný zlato přístav. je bezpečný přístav, bezpečné <laughs> útočiště pro časy geopolitického napětí. A mně se bohužel nezdá, že se ta geopolitická situace uklidňuje. spíše mám obavy, že se může vyhrotit. Třeba i co se týče Tajvanu a mm, možného čínského napadení tohoto ostrova, takže. E to všechno může nahrávat zlatu, i když pochopitelně bych radši byl, kdyby to zlato padalo nyní, protože to by byl znak toho, že geopolitická situace se mocně uklidňuje, ale bohužel to vidím naopak. Pane Tylečku, kukuřice, zemní plyn, třtina, tak co by to bylo u vás? Uh, tak uh, snažila jste se vyjmenovat zajímavé komodity, ale uh, já bych se taky přiklonil k tomu zlatu. A, uh, i ty faktory tady dávají smysl, ale myslím si, že zlato je jako velmi vhodné na nějaké dlouhodobější držení, které, které já preferuji, protože obecně komodity nelze obchodovat tak jako akcie, mají, mají jiný, jiný princip, který se velmi, řekněme, těžko nějakým způsobem uplatňuje na dlouhodobě. Ale zlato, které se dá koupit fyzicky a v podstatě víme, že nějakým způsobem ta cena odpovídá dlouhodobě nějaké reálné kupní síle peněz, tak se mi zdá jako na, nějako, na nějaký dlouhodobější horizont tou nejlepší investicí. Ještě rychle. Máme Poslední poznámka. Tisu. Česká národní banka drží rekordní zlato. C cena zlata v držení České národní banky je rekordní, nějakých 65 mm. miliard korun. To nikdy nebylo v historii ty mají velmi chytré lidi, takže ti vědí, co dělají. Takže když investuje Česká národní banka, má na desetinásobku dlouhodobého průměru od loku 93 zlato, co se ceny týče ve svých sejfech, tak si myslím, že je to dobrá investice. No ale jestli ještě můžu ve, ve zkratce tak... Samozřejmě, o tom to je, ale Česká národní banka zároveň teď nakupuje, když je cena na rekordech. takže... <laughs> Prodávala, když bylo nízko koncem 90. let, ano. Tak... tak dámy a pánové, každopádně investiční rada je jasná, kupujte zlato. Já vám moc děkuji, věřím, že se o komoditách nebavíme naposledy. Děkuji, že jste byli hosty Světa financí z Trinity Bank. Jiří Tileček, hlavní analytik XTB, děkuji Díky moc. Hezký večer. A Lukáš Kovanda, krásný večer i tobě. Hezký večer. A loučím se i s vámi, milí diváci, a zvu vás ke sledování dalších čerstvých zpráv z domova i ze světa. A já se na vás budu těšit s dalším tématem zase příští týden ve stejný čas. Krásný večer.